domácí dochází o poločase ke střídání, odešel hráč číslo 7 z Kutíří, nastupuje hráč číslo 12 Jurman Rudol. Dobře, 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 d
Pojďme, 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 poj
Okay.
60. fáze delta utkání, domácí střídají, odešel hráč číslo 15, pod přemysl nastoupil hráč číslo 16, Dříha Miroslav. Dobrý sami! Víťov! Aro! Oh,
39. minuta utkání, domácí střídají, odešel hráč číslo 11, Rokosian, nastoupil hráč číslo 5, Kolář Robin. Ticha. Tam zveš pořád. Thank you.
Stávej! Slyším. Proč? No, říkám proč. Jo. Dobrý. Takže v 9 čekám. Čau. Prohráváme. Krásný fotbal, ale prostě... Jo, je nahoře. Vidím ho. Čau, čau. Dobře, Vlasek, výborně! Sam!
Let's go.
Díko! Pojďte k sobě, prochy! Ty jsi měl blízko hodně. Hráče, Thank you.
Thank you.